Dobrý. Já jsem ještě poslal nějaké klipíky, tak se na to podívám. Já jsem tady nahoře, Woo, let's go! Tak, teďka vyskočím a kam až dopadnu, kam, pojď. Tam je, já jsem ji viděl! Já jsem tu díru viděl a já jsem stejně spadnul! Proč jsem takový idiot? Proč jsem to dělal? Naprosto souhlasím. Děkuji Dardo za tučné tady klipování. Děkuji. A dobrý, hele, teďka už vím, co mám dělat. Teďka už na tom levelu prostě nemůžu prohrát. Ty klipy tam prý nejsou na doživotí. Jo, oni se mažou, no vlastně. Protože dokud nejsi affiliate, tak se ti to neukládá ty klipy na pořád. To je, kámo, to je hrozná škoda. Ach jo, no. Jakože víš to, tím, že já jako záznamy všechny ukládám jako na YouTube, tak je to takhle v pohodě, no, ale... U těch klipů je to škoda. Dobrý, hele, za 10 minut jsem tam, teďka se nenechám nabejtit, rozhodně. Tak. Dobrý. Zatím nám to jde docela hezky. No kam já jdu, ty vole? Já už jsem si myslel, že jdu prostě do východu. Bez trofé. Aha, dobrý, no. Já jsem to prostě nestihl, no. Ale tak tady to ještě nevadí, prostě, jestli nechcípnu jako dál, tak... Ale prostě víš co, já chcípám na čtvrtém levelu. A osmý level projdu bez jediné smrti. Ti udělám asi seznam, teď jsem narazil na první Final Fantasy, než se začala být hentai sračka. Ale jako klidně. Klidně mi ty hry jako posílej, já si to zapisuju pod stream do tabulky, nebo do seznamu jako. Mám tam docela dost her. Ale jakmile bude pořádné studio, tak prostě bude mnohem víc času na streamování. A všeho. Zvláštní, jak rozděluješ hry na chci hrát a chci dohrát. No jasně, protože jakoby, hele, třeba víš, jak jsme hráli toho farmáře, pamatuješ si na to? Na toho farmáře? Co jsem hrál to pondělí, než jsem odjel? Jo? No, tak to byla hra, kterou jsem si prostě chtěl zahrát, měl jsem na ní chuť. Ale prostě nemám potřebu jí dohrávat, protože to není hra, prostě, která má nějaký jako důležitý konec. To je hra, kterou prostě můžeš hrát do nekonečna, víceméně.
Ale tohle je vyloženě hra, která prostě má nějaký konec. Má určitý počet levelů. A já bych jako velmi rád se dožil toho, že ji kompletně jako dohraju. Takže proto je tahle hra v kategorii her, které chci dohrát, protože už jsem je rozehrál a chci ji dohrát. Ale prostě některé hry si jako nezaslouží být v kategorii, že je chci dohrát, protože je prostě nechci dohrát. Nebo protože u nich není co dohrávat ani. A je to pro mě takový jako pomocný seznam prostě, že až nebudu vědět co, kdy a jak zahrát, tak se na to podívám, prostě řeknu, no tak zahrajem třeba tohle, mám to tady na seznamu. Tak, jo, teďka je tady tenhle vtipný level. Já jsem tam, já nevím, proč jsem to udělal. Jednoho Davea na každý level, tak go, ale takhle to nefunguje. Ty levely jsou těžší. To prošlo přímo skrz? To zase prošlo přímo skrz. Kámo! Já prostě nevím, kdy mám trefit. No, konečně. To by se mi ale hodil jako docela nějaký. Docela nějaký jakože health potion nebo tak něco. Jakože bych těch 40k docela potřeboval, jako co nejdřív. A já myslím, že tady jakoby bonusový level není ještě. Nebo ne ještě respektive, on už tam byl totiž. On už byl v tom předchozím levelu. Žádný bonusový level bohužel není. Ale ještě se jim. Já vlastně v tomhle levelu bude. V tomhle levelu bude ještě jeden bonusový level. Jenomže ten bonusový level je taky takový, že prostě tam hrozně rychle jako můžeš chcípnout. Nevím sice jak moc tady v tomhle, no, bo už si nepamatuju jaký to je. Jo to je, no tak tady tenhle bonusový level je kámo ještě těžší než tenhle se nevyplatí. Ten první je v pohodě, tam se nedá moc chcípnout, ale tady v tom druhém, tam se dá chcípnout jako hodně rychle, jako fakt hodně rychle. Takže ten se nevyplatí teďka dělat. Prdele, lítající sračko. Tak
Já už jsem nestíhl se, tam nešlo vyskočit tím, že jsem byl pod tou platformou, prostě ta, proti tomu lesu se nedá vůbec nic udělat. Když je ten Boris prostě snipne instantně, tak seš prostě v prdeli. A s tím neuděláš vůbec nic. To je prostě celé jenom RNG. A jako s tím vyloženě se nedá nic udělat. Ano, já bych teďka mohl jít do toho bonusového levelu a zkusit tam získat 5K. Jenomže jich tam stejně získám za prvé tolik. A za druhé, i kdybych je tam získal, tak to pořád bude prostě hrozně prodělačné. Já jsem mačkal ten alt, abych spadl, jenomže prostě, tím, že to nefunguje, když přecházíš, jo, a teďka se... Já prostě... Já nevím, padni na ten strop. Nějaký strop zase. Tou dírou na strop. No ano, ale tak já vím, že tam je ten bonusový level, jenomže to se prostě nevyplatí. To prostě nevím. Jo, tady jako to je... To bych mohl udělat, je prostě to žít takhle. Ok, tohle mě nenapadlo. Tohle je dobrá taktika. Ale nemám ani jeden život, takže teďka jako jedna chyba a je po mně. A já si nejsem úplně jistý, že jako zvládnu proskočit tamtou díru na poprvé. Tak mi řekni, co jsem měl v tenhle moment dělat jako. Tohle je věc, kterou absolutně nepredikneš. Absolutně ne. S tímhle prostě nemůžeš vůbec nic dělat, když Boris ti tam napálí jednu, aniž bys to viděl. Tam buď můžeš 10 minut čekat a počkat si, jestli on se náhodou nerozhodne, že vystřelí. A nebo to prostě zkusíš. A on ti to tam střelí. Jen tak prostě, protože si myslíš, že je to sranda. Takže asi tak, no jako. Tolik k mému štěstí ve videohrách, vole. Ach jo. Ne, ale to je v pohodě, hele. To je v pohodě. A když už teďka dokážu víceméně jako bez problému projít až do posledního levelu. Já jsem nic neřekl. Ani jsem nic nechtěl říct. Ani nic jsem nechtěl říct rozhodně. Rozhodně ne. Rozhodně jsem nechtěl říct nic ve smyslu, že prostě jsem schopný projít do posledního levelu, aniž bych umřel a pak jsem chtěl. To rozhodně nestalo. Tak mi řekni, co jsem měl v tenhle moment dělat. Tam to prostě ani nepotřebuje komentář, ty vole, tam to mluví samo za sebe. Jak jsem ho netrefil?
Ne, já to dohraju, kámo. Tohle nebyl dost tak velký. Prostě, já nevím, on se mojí střele vyhne, ale do mě narazí. Já nevím, co to je za frajera, prostě. Moveset tohohle borce je nad moje chápání. Music video od Hentai Corporation. No. Ne, prosím. Prosím, jen to ne. Odpovídám botovi. No já vím, že odpovídáš botovi, ale i tak. Že jsou to Češi, je teda, že až z toho mám strach. Já jsem koukal úplně stejně na poprvé. A nechci vidět, co si u toho dělal, když jsem na to díval. Teďka nechci pnout na random moveset NMAka. No já jsem to říkal, PCR testy. Tohle hra je prostě naprosto nadčasová. No, věděli, no, věděli. Nás chtěli varovat. Nahoru, což znamená, že jsme v pohodě. Tady by se teoreticky dalo pokaždé schválně umřít. Kdybych teďka na schvál umřel, abych si urychlil cestu. Se dá umřít? No jako jasně no, ale tady je backtracking, takže jakože tohle je jediný level, ve kterém vyloženě musí mít zpátky. Vzhledem tomu, že tady získat těch 20k je ještě docela relativně snadné, tak jako... Mohlo by to být plán, že?
Rox teda dal follow, vítám tě tady, díky za follow šéfe, čau čau. Tam si užiješ tady tenhle ten retro stream až. Čauko, zkušáš vr, je jako vr. Co je jakože vr? Darda hnedka rozdává, follow jsem dal, lebo máš follow na chat. No, však ano, to je přesně. Ta mentalita. Já to mám follow only, ten chat, aby ti lidi dávali ty followy, víš co, o tom jde. Protože je prokázané, že když máš follow, tak má i větší šanci, že sem přijdeš. A world record, jako kámo, jestli je world record a 100 hodin, tak možná mám šanci. Protože já na téhle hře mám tak možná kolik, vole. Já už to hraju asi po čtvrté, jako. Hej, mentalita a dohráš a follow goodbye. Co? Proč? Já nechápu teďka. Dohrám od dětstva na speedrun, jsem na 6. místě. Ty vole, dobře. Kde ty? Jakože já zase nejsem tak starý, abych to mohl hrát od dětství, no bohužel, no vlastně jako, vlastně teda, tím, že jsem mladý, tak jsem mohl mít tu jako možnost, no, to je jako zase pravda, ale úplně ne, no, jako, tohle byla hra, která mě kompletně minula. Krasinek si to už trochu zrne, že? No jako jasně, tak to je hra z 88. že jo, já jsem 2001, takže to úplně tady jako neprotínáme timelineově. Když padáš, stlač šipku nahoru pro stabilizaci, nepoletíš doprava a doleva. Tyhle, to je dobré vědět, to jsem nevěděl. No já jsem z 87. aha, tak to jsi měl těch šancí jako trošku víc, no to už to hraješ asi díl, bych řekl, než já. No to fakt funguje. No to fakt funguje. Tenhle divák mi nelhal. Jako víš co, já v momentu tu hru dohraju, tak už ji nezapnu. Ale ještě jsem ji nedohrál. To je ten problém. Tak, kde se toto má tady? To se má teďka dělat, ne? No, tak to třeba dohrát? No však ano, ale já se zkouším. Klidně se podívej na klipy na tomhle kanále z téhle hry. A uvidíš, jak moc se mi daří. Ale já za to nemůžu, že... Já za to nemůžu, že prostě on je těžký trefit, tady tenhle ten. Přímo tady tenhle kámo, já neho ještě nemám ten prostě. Teď jsem byl malé mrtvý, ale žiju. Já jsem byl greedy zase! Zbytečně! No a teďka vole, když jsem mrtvý, tak prostě ho dám, vole. Ej, sračka.
Nemůžeš utéct doleva. Nebo jako... Jako... Ale tam podle mě nemáš tolik času na to. A dobrý, pořád žiju. Pokud to někde neposeru, tak ty dva životy ani nebudu potřebovat. Hlavně já jsem fakt jako... Fakt jsem jako... Trošku ragenul, ty vole, jak jsem se dostal do toho 9. levelu a tam jak prostě mě to úplně potrolilo. Tím, že tam jsou prostě všude ty trepky a je tam prostě ta džibejtovací místnost na konci a ty si myslíš, že máš jít doprava, ale ty máš jít ve skutečnosti dolů prostě. Teď se mi to seklo. WTF? Mě se frýznul komp? Mě se prostě kompletně frýznul komp na asi 2 vteřiny. Možná i díl. Haló, co to bylo? Not like this. Jola. Proč jsem to udělal? Proč jsem tam nedoskočil? Co se stalo? Řekněte mi, kdo, co se stalo. Reálně, co se stalo v ten moment, že jsem tam nedoskočil. Já jsem to zmačkal, ten halon, to nešlo! To prostě nejde, když... Sračka! A teď se zapne, vole, sám od sebe. Stream občas též loaduje, asi nejde všechno naraz. No, jako jasně, no. Nedoskočil, tak jsem... Kámo. Ale prostě... To je bullshit. Teď jsem to prostě nevybral, no. Ach jo. Protože tam ten level je úplně jednoduchý. Jako já už jsem tu hru tolikrát rage quitnul, já tím, že to není na Steamu, tak ti nemůžu říct, kolik na to mám hodin. Maximálně, když si na Twitch trackeru, to jako najdeš moji stránku, tak ti to řekne, kolik na té hře mám. Ale podle mě jako kolem tak třeba 10 hodin už určitě. Počítám, to by bylo na roky. No, jako... U mě to taky možná bude na roky. A mě ty hraješ dle Twitche, i když tam máš zobíky s mašinkami. Co ti myslíš, že hraju dle Twitche? Jako, že mám špatnou kategorii, to mi neříkej, že mám špatnou kategorii. Já... Title? Nemám title. Nemám. Teď ne ráno. A jo, je to možná.
A tak víš, ten Twitch tracker ti to počítá podle kategorií, ne podle titlu. Takže když máš jako kategorii, že hraješ prostě Dangerous Dave, tak když hraješ zombiky, tak ti to počítá jako, že hraješ Dangerous Dave'a. Rozlišení milion milion. jako jo, no. Příští hru bude hrát Moonstone, no, zase vypadá to, že možná jo. Jako samozřejmě bude záležit, co to bude za hru, že jo, jestli tam nebudou nějaké cskaté borky, tak... Když to bych si taky dal, jako. Cecká borky, tu je borec úplně nikdo jiný, hele. Myslíš Fury Huntera? Je vedel, že ten, ale tak to musí být 2D cecká té holky ještě. Aby se mu to líbilo, 3D se mu nelíbí. Já jsem mu trefil, let's go! Ale teďka, jestli zbytečně neumřu v dalším levelu, tak je to moje. Já jsem udělal chybu. A teď za ní zaplatím, že jo. On nebude střílet, jo, bude. Ne, dobrý. Saved. Lara Graphics? No, ne asi, kámo. Trouhelníkové cecky, peak grafiky, už to nemůže být lepší. Let's go, šestý level. Šestý level je zatím docela moje nemesis. Hlavně nesmí být zbrklý. Bude se střílit nějak nízko teďka, ty vole, co mu je? Dobrý. Tak, co tenhle? Ten je nahoře? Fajn. No, paráda.
Tak jsem jako zaostalý, nebo co mám dělat? Co dělám špatně? No, už jsem si říkal. Tak, teďka se tady trošku proletíme zase. To bylo, kámo, jak mi tam chtěl snipenout, ale naštěstí jsem bůh videoher, takže jsem to úplně mistrovsky vychytal, že jo. Tak, ale kámo, když si vzpomenu, že mi dělal problém prostě čtvrtý level, vtf. Castrol, přesně tak. Tak, teďka stačí se nezabít o ty šlahouny a jsme v pohodě. Tak, to by byl jeden. Paráda. Tohle vyšlo docela lucky. No? No? Tak jo. Kámo, já jsem to zas viděl, že tam chcípnu, ty vole. Já jsem to zas viděl, že tam prostě už budu. Tak, a teďka se potřebuji dostat kam? Tam doprava? To půjde asi, že? No, mělo by. Já jsem se chtěl jako dá. A já už nemám ten život, já jsem to projebal ten život, kámo. Ach jo. Proč tam střílí? Jaký má interval na to střílení? On má snad 10 vteřin interval, nebo co? Tak, teďka jdu. Nestřílí jen tak, tam je určitě nějaký časový interval. Musím jít sem, teďka to musím proletět až sem, teďka musím jít sem, teďka sem, teďka sem. Tady to musím hodně přeskočit, tam je totiž fake, tady je taky fake. Tady tohle je celé fake, takže musím až sem. Poslední level, chat, je to tady. Poprvé posle... Jak tohle máš udělat? Tady bude nějaký jebejt určitě. Dobrý, jsem tady nahoře. To je dětská video. Oh shit, já jsem se lekl, kámo, toho posunu. Dobře, teďka musím na druhou stranu. To dává smysl. Teďka kam, dolů nebo nahoru? Co tam lítá zase? Tam nejdu, vole, já jdu spodem. Aha, super no, tak mám zbraň, vole, no. A to je to vajíčko po hvězdičkách, jo, to skáču, to vím. Další díra, tam nechci. Dobrý. Tohle je sračka, kámo. Tohle je ultra,
ultra sračkózní sračka tady tenhle level. To ses posral. To ses vážně, bratře, posral. Do díry? Jasně, že do díry, kam jinam ve výsledku. Já musím ještě pro ten grál, že vlastně? No pro ten pohár, jako. Nahoře to střílí, nahoře to nestřílí, to vypadá zatím dobře. Dobrý. Já mi řekni, kde je ten grál. No jo, grál. Teďka už daleko. Neříkej mi, že já jdu od něj. Tady není díra, tady jsou všude díry, jasně. Tady je, dobrý. Tady není díra, tady taky nejsou díry a tady je díra. Super. Tak, tady není díra, tam jsou díry všude. A tam nahoru nemá cenu jít, tam jsou všude díry, tam se nikam nedostanu. Tady nahoře, teoreticky můžu trochu pofarmit věci, ale nebudu to riskovat, půjdu prostě hnedky zpátky dozadu. Já bych tam mohl jít vrchem, ale že? Případně dropnu tadyma. Jestli to nepůjde tadyma, tak dropnu tamtou dírou. Chat. Jo, ale tady musím spodem, jasně. A já radši půjdu ale tou druhou stranou, protože to vypadala bezpečněji. Protože tam jenom dropnu, zní dobře. Ale nevím, co tam s tím borcem dole jako, a nevím, jestli to zelené mě nahoru nezabije. To vypadá docela nebezpečně. Dobrý, žiju. No jo, to je run killer. Zabil jsem ho nebo ne? Já mám strach, kámo! Já jsem nestihl vyskočit! Potí ruce tady už toho. Proč jsem myslel, že ho tam trošku vidím občas? Je po něm! Je po něm! Jestli mě tohle něco zabije, tak je ta hra sračka a nebudu jí hrát. Jo takhle. Mám jetpack, vole. Let's go! Kde jsou ty klapy v chatu? Gratuluji! Dostal ses přes všechny nástrahy přes všechny nástražné oblasti
v Clydově doupěti. Děkuji, děkuji, chat. Velmi dobrá práce. Našel si 4 warp zóny, 2 jsem našel. Jsou v levelech 5, 8, 9 a 10. 5, 8 vím. 9 asi taky vím a 10 kámo. Prostě jenom vyskoč nahoře obrazovky, extrémně doleva nebo doprava, na konci světové mapy, asi tam. OK? Lul. Lul, prostě to dohrál. Tak, jaký mám rekord, chat? Asi 20.